Dobrý den, vítejte u Linuxu pro začátečníky. Dneska si ukážeme, jak otevřít složku, tedy NEMU, protože jsem v Linux Mintu, jako root, což se nám hodí mít ji otevřenou vlastně v grafickém prostředí, ve správci souborů. Stačí si otevřít terminál a zadat tam kouzelné heslo gk sudo, a potom napíšeme, co chceme otevřít jako root. Dáme správce souboru, zadáme tajné heslo a vidíme zvýšené oprávnění. Takže v pohodě. K čemu je nám to tedy dobré, tato věc? Tak samozřejmě, když můžeme pracovat jako root, tak si můžeme třeba zajít do tady k třeba do bootu, vytvořit si složku a v pohodě. Normálně bychom si ji vytvořit nemohli, protože jsme vlastně v části systému, ale jelikož jsme jako root, tak si ji vytvořit můžeme. Když se pak podíváme do vlastností, tak vidíme, když si klepneme na oprávnění, že je to opravdu skupina root, takže opravdu jsme jako root a opravdu v pohodě. Když si to pak zavřeme a zapneme si normálně NEMO, tak vidíme, že když jdeme do bootu, tak nemůžeme vytvořit žádnou složku, nemůžeme ji dokonce ani smazat. Když si na ní klepneme, že jo, pravým, tak vidíte, smazat opravdu nelze. Tak. A tak si zase otevřeme terminál. Dáme zase ten samý příkaz, zadáme tajné heslo. A už budeme moci složku v pohodě smazat. Samozřejmě NEMO má takovou vychytávku v Linux Mintu, že může otevírat normálně složky jako root. Je to, když klepnete pravým, tak to můžete opravdu otevřít a nemusíte používat terminál, to je jenom pro ty, co mají třeba jiné prostředí, protože to funguje pro všechny prostředí, které vlastně staví na GNOME, takže GNOME, tady NEMO, teda Synonym, v pohodě. Když máte kde, tak zadáte jenom kde su a už to funguje, takže to by mělo být taky v pohodě. Kdybyste měli nějaký problém, podívejte se na odborná fóra. No a to je pro dnešek vše a já se loučím, takže ahoj.